Jsem prostě sexy. Jsem sexy nebo ne? No tak asi ne. Počkat, co to tady natáčím? Já nevím, co natáčím. No tak myslí. Takže čau, u dnešního videa, to je teda další moje hezarky a dobrodružství. A snad se vám tohle video bude líbit a pojďme na to. Jenom když tak se omlouvám, kdybyste slyšeli nějaké zvuky, venku strašně moc fouká. A jinak, kdybyste se divili, že tady nemám to bílý, protože prostě tady mám tohle, všechno tohle, tak prostě mamka už je doma. A teďka je v obýváku, takže a pouští se tam televizi, takže já ji nechci rušit. A ona by možná rušila mě. To taky. No tak jo. A asi půjdeme na další historku ohledně mýho tábora. Dnešek nebyl ani moc zajímavý, takže o dnešku vám asi povídat nebudu. No a půjdeme zase na ten tábor. Minule jsem vám teda povídala, že jsme se teda ubytovali. No a my jsme se teda ubytovali ve třetím patře. My tam prostě nás vzali do pokoje a oni tam byli pokoje fakt dobrý, ale neměli tam stůl, což bylo na hovno. Protože... prostě, ona tam byla postel pro dva, protože jako my jsme byli dvě. No. A vlastně pak tam byla taková polička nahoře, takový ty poličky, jednu jsem měla já, jednu Pája. A pak tam byla velká skříň na oblečení, jenom jedna velká skříň. A pak ještě umyvadlo a taková malá lavička. Nebo stolička, nebo já nevím, jak se tomu jmenuje. Prostě když někdo nedošáhne na umyvadlo, že se na to stoupne a čistí si zuby, tak to tam bylo, ale dřevěný, ne plastový, jak to znáte všichni vy. No, a tak. A tam byl jeden problém, který se prostě musel stát nám. Prostě jenom nám. My prostě přijedeme do tábora a prostě jenom nám se to musí stát. Normálně nám tam nedovírali dveře. Normálně my jsme je chtěli zavřít, ale prostě pořád se nám otvíraly. Prostě se nám nedovírali dveře. Jsme je museli zamykat, aby se zavřeli. Prostě nemohli. Jo, a měli jsme tam když tak klíče, jo. Na zamknutí pokoje. No. A normálně my jsme tam prostě jsme zavřeli a za chvíli se nám to otevřelo. Takže jsme to museli zamykat, aby se nám to prostě neotvíralo. Ale my jsme to nezamykali, prostě jsme to museli nechat otevřený, jsme si ani nemohli zavřít dveře. Tak jsme to řekli někomu jednomu vedoucímu, ten nám řekl, že to zkusí spravit o dva dny později. Tak nám to přímo spravíte. A nevím teďka, co říkal, ale že prostě tam budeme muset s tím vydržet. Tak jsme tam prostě s tím byli celý tábor. Takže to bylo hrozný. No a dále jsme si teda vybali a šli jsme na průzkum. Teda ne na průzkum, ale takhle. My jsme tam měli ještě takovej velký noční stolek. Sloužilo to prostě jako... skřínka malá, byla tam tři zásuvky v tom a to jsme si mohli prostě otevírat. No a vlastně my jsme tam našli Lízo. Paja tady říkala, tak si dáme do průzkum tý skřínky. Tak jsme si tam koukli a ono tam bylo Lízo, jsme tam něco našli aspoň. Ale to Lízo jsem hodila z okna. Prostě ono tam byl Lízo, nějaký to chips, nebo já už nevím. A normálně já jsem ho hodila z okna.
My jsme se tam normálně mohli otevírat a zavírat okna, což bylo úplně super. My jsme tam měli jenom jedno okno, ale prostě jsem to zhodila z okna. Z třetího patra dolů. A tyjo, to bylo fakt také dobrý. Ale přišli jsme o lízátko. A co jsem vám asi neříkala, my jsme si s Pájou dávali i dárky. Já jsem jí před táborem ještě psala. Hele, Pájo, a nechceš si prostě vyměnit dárky nějaký nebo něco, že bychom si udělali dárky na ten tábor? A ona mi napsala, tak jo, to je dobrý nápad. Tak jsme si prostě sehnali nějaký dárky, zabalili to a prostě jsme jeli na tábor. A když jsme si ty dárky předávali, tak jsme si to prostě předali a já jsem od ní dostala psíka jednoho. Já vám ho ukážu. Takže mám ho, omlouvám se, že jste se museli čekat. Mohli jste si to když tak přetočit a ona mi koupila ještě prostě zabalenýho ještě kompletního, mi dala tady toho pejska prostě z krámu. A já jsem mu dala taky z krámu takovýho králíčka. Takže ještě, že jsme se nedržili. A ona tady toho pejska už taky má, protože si ho po táboře koupila taky, protože si ji strašně líbil. Wow. Takže tak. Takže takový to pejsek jsem od ní dostala. A plus ještě něco, ale to už nevím co. No nic. Pak jsme šli teda dolů a tam bylo nějaký, dá se říci, seznámení. Já nevím co. Ale normálně my jsme šli dolů, po schodech, prostě dolů do toho hlavního, kde se všichni setkávají na všechno. A normálně my jsme tam jakoby šli a jsme tam normálně jakoby nějakým rychlou chůzí jsme potom šli po těch schodech a tam šel jeden hodně mladý. O tom vám budu hodně vyprávět, o tady tom vedoucím. Ten byl nejmladší vedoucí, co tam bylo, myslím, že mu bylo tak 18 až 20, teď si to už nepamatuju. Ale on taky, holky, neběhejte po schodech, musíte sprintovat. No a my jsme se mu dívali, prostě my jsme si takhle rychlejší prostě chůzí, takhle chůze a my jsme si prostě rychlejší. A on říkal, holky, prostě neběhejte, nebo prostě musíte sprintovat. A od té doby jsme mu začali říkat sprinťák. Jo, sprinťák a vždycky jsme před ním radši sprintovali, protože vždycky, když šel po schodech a my taky, tak jsme říkali sprinťák, sprinťák, tak jsme radši sprintovali, aby nám zase něco neřekl, ale byl to spíš jako žák nějaký. Nám se ani nezdal jako vedoucí, my jsme ho brali jako, nevím, prostě kámoše nebo Jan, ne kámoše, ne, na to zapomeňte. Prostě, že jsme ho nebrali moc ani jako vedoucího, prostě nějakýho puberťáka. No. A on vlastně, my jsme pak šli dolů a tam nám udělali takový věšáky na klíče a nejhorší bylo, že Pája je malá. Představte si, že tady to je Pája a tady to je já. Vidíte ten rozdíl? No tak vidíte ho. Pája je prostě taková malá a já jsem velká, mám přes 150 cm, Pája má jenom 100, myslím, že 40, nebo já nevím, ale možná má i míň. Prostě je malá, já jsem velká a prostě on ten klíč byl takhle jakoby
takhle. A jediná, kdo jsem došáhla na něj, jsem byla já, Pája na něj nedošáhla, jak byla malá. Tak vždycky, když chtěla jít do pokoje a měli jsme ho zapnutý, tak jsem jí je musela podat já, protože ona si tam nedošáhla. A vlastně my, když jsme odcházeli třeba dolů, tak jsme si radši ten pokoj zamykali. Nebo i když jsme šli třeba na záchod jenom, protože buď to jsem šla na záchod já, Pája tam počkala, nebo Pája šla na záchod a já jsem tam zůstala. A když jsme šli obě pryč, tak prostě jsme to zamykali, protože nevíme, kdo by nás mohl vykrást. Jako ne, ale prostě tam to bylo dveře, prostě dveře, dveře, dveře a pokoj vedle pokojů prostě. Takže tak. A nám prostě nedovírali ty dveře, takže večer jsme nemohli prostě usnout, protože tam řvali. No a jo, takže jsme si prostě dolů, tam byly ty věšáky, no a pak jsme měli seznámení, o tom vám budu říkat příště, asi zítra. No, protože už to má zase 11 minut, já nevím, že jsem taková kecalka. No a takže tak. Takže jak jsme se teda seznámili s týmem a td. Vám řeknu příště, snad se nám tohle video líbilo, pokud dejte like pro další moje historky a dobrodružství. Zatím se mějte a čusák. Řekni ty pse taky čusák. Čau.